Pozor na to, sakra. A ven, hráče! Je tady volný pek. Hra. Jo, tak co s tím uděláme? Jeď! Akorát to je doba. Už to dojede. Tohle to je. A jeď! Jeď! Hoši, zavíst. No, vem si to. S kým hraje Bláža? To je Čech a Vlasa. Čech a Vlasa. Aha, já myslím, že bude hrát ten. Jako Čech, jako Kalajel. Ale ty nemocný, ne? Aha, tak jo. Po něm! Sakra! Tahle si nechal. Jeď! Šubo tam. Ale gol! Vyhrát. Jo!